Tři, dva, jedna. Více. Než. 300 mistrů. Z. Celého. Světa. Se. Utká. O. Titul. Mistra. Světa. Libové! Tady na atletickém stadionu Slavie Praha probíhá mistrovství světa ve freestyle frisbee a freestyle fotbalu, což znamená, že se spojí dohromady dva velký eventy ve dvou freestyleových sportech. Lidi mají prostě společný to, že ten sport fakt žerou, takže se tady sešlo až 300 hráčů celého světa, máme 35 zemí tady. A jen tak pro zajímavost, máme třeba Keniu, Jižní Ameriku, Jižní Afriku. Organizace je špičková. Asi tak to zapadá. Ale ty jsi objednával hambáče? Jo, jasně. Libo Burger. Libo Burger. Bravo. Yes, ty vole. Burger. Už to. Hráči freestyle fotbalu, tak to jsou fakt mladí kluci. 17, 18 let, maximálně 20. A i ta jejich nátura je trošku někde jinde. Jsou to takový, když to řeknu, dýzaři. Jo, kluci se vygelujou a jdou kopat. Když to, že hráči freestyle frisbee to berou tak jako víc free. Všem těm, co tam dělají fotbal, tak by mohli dělat taťky a především i prostě dědečky, jo. Těm je tak 60, nejmladší hráč tam je, tomu je 20, našemu nejmladšímu hráči je 14, jo. Jejich nejstaršímu je nějak 60, 68 a našemu nejstaršímu je 26 a to je ještě po roce, no. Thank you.
we're gonna have the award ceremony, so if you can get here in 5 minutes, it's gonna be beautiful.